počítáme. Prosím. Ze Zdenou určitě počítáme. Eda se nehlásí, tak nevím. A ty máš? Padla tady, otázka, co to je Wagon Revy. Wagon Revy ve Vyškově. Teď jsme skupinka lidí, kteří mají rádi knížky, mají rádi literaturu, básničky, povídky. A někteří z nás je i píšeme. Vždycky takhle poslední čtvrtek v měsíci se sejdeme a to, co napíšeme, si tady přečteme a někdy si ji zatleskáme. Wagon Revy má tradici už delší než rok a jmenuje se Wagon Revy, protože jsme se scházeli ve vagonu. Nicméně teď jsme se přestěhovali do Jirské, kde se nám docela líbí a doufám, že nám to ještě pár dalších měsíců vydrží. A Wagon Revy je taky akce pro lidi otevřená. Je tady proto, aby každý mohl přijít, kdo má zájem. O čtení, o psaní, nemusí dělat nic, stačí, když jenom posedí a poslechne si, co se děje. A kdo bude chtít, tak může nějakou svou krátkou básničku nebo dílkový přečíst a přijít s tou kůží na trh a společně tady s náma sdílet tu atmosféru lidí, co mají ve Vyškově rádi literaturu. Tak to je Wagon Revy. To bylo přesně jméno, abych vám spravil do titulu. Tomáš Bobek. Vážení přátelé, vítám vás na červnové Wagon Revy, setkání přátel literatury ve Vyškově, kdy se scházíme pravidelně každý poslední čtvrtek v měsíci. A posloucháme a čteme naše vlastní dílka a příspěvky, kteří napsali a doufám ještě napíšou mnozí z nás. Let me welcome a special guest from Sweden, Mr. Serhats, tu naše první zahraniční návštěva. Jenom velice stručně, co to Wagon Revy je. Takže Wagon Revy je sezení, otevřené všem, každý může přijít a každý je vítán. Vstupné je zdarma, konzumace je doporučená, a vy nás poděkujeme rádi. A většinou to probíhá tak těch 30-40 minut, když si čteme příspěvky, a to jsou básničky, povídky a takzvaná nízkolaťková poezie, která umožní každému z nás vstoupit na pole literárních muz. Teď se vstoupí pan Vrchní a ještě nám přinese něco jiného. Můžu, ale jistě, prosím. www.cz a taky nás najdete na Facebooku. Tolik formální úvod a nyní bych poprosil prvního z nás, aby nám přednesl svoji laťkovku neboli nízkolaťkovou poezii. A bude to Jan V. Sirenjev. Tak já jsem se dneska, večer, já jsem se dneska snažil, aby tuto laťku překonali všichni. Trošku jsem to přehnal a myslím si, že to je laťka položená na zemi. Jak svět přichází o básníky, podle Járy Dacinovana. Tvoje kukadla jsou jak kašly, dia diada. Tvoje prsy jsou jak mošny, dia diada. Úžasné. Na to navazuje v obdobném duchu Jujda. Zakopl jsem o své ego. Na chodníku rozpláclí, nemyslím už na ženy. Jeden a půl až dvě. Mám to tady. Vážení přátelé, Jiří Luska. Dnes mám takový přímější vzorek a čistě oznamovacího charakteru. Chtěl bych vám tu, jak je mým zvykem, povědět to, co včil hýbe mým srdcem.
vykřičet chci do celého světa jen, že brzy budu hrdým otcem. Jo! Zeptám se. První příspěvek dnešní je taková trošku, no řekl bych, mírně nad laťkou pouze. A je to taková pokus o mnoho vrstev na tou poezii. To, že je to psané tak jako recyklovaně, je záměr. Papír, trocha vody a kus strop. Sešit. Několik litrů vody a velký kus stromu. Kniha. Mnoho litrů vody a několik stromů. Knihovna. Mraky vody a mraky stromů. Papír. Poznámka, věta, krátký text. Sešit. Hodně poznámek. Hodně vět a dlouhý text. Kniha. Mnoho vět, mnoho textu, několik obrázků. Knihovna, moře knih, moře obrázků, nekonečný slov. Papír, vlaštovka, báseň, fejton, dopis či obrázek. Sešit, sborník básní, denní záznamy či deníček. Kniha, autor, styl, období, příběh a napětí. Knihovna, básně a starožitnosti, romány a vědomosti. Nevím, přátelé, tak to bylo kinik mnoho vrstev na ty samý host. Vzhledem k tomu, že já básnit neumím, tak píšu body. A mám tady jeden, který naráží na mě nepochopení výraziva některých našich spoluobčanů. Cizincem ve své zemi. Zjišťuji, že čím dál tím více se stávám cizincem, který nechápe češtinu kolem sebe. A to tím nemám na mysli vietnamského prodavače, který se mne ptá, zdali si ten pádek dám ošisí nebo se šupem. Ten hoch je přinejmenším částečně bilingvní, což o sobě nemůžou říct dobré dvě třetiny místních, kteří mu bezostyšně tykají. Přičemž ta zbývající třetina ono slovo pro jistotu bere rovnou jako urážku. Začalo to už na vojně. Tehdy ještě na vojně socialisticko-lidově česko-slovenské. Byl tam jeden takový, co měl o něco více a větší chvrček na rameni než my, a tak nám mohl láskyplně vysvětlovat, co máme a co nemáme dělat. Tenhle člověk měl naprosto impozantní slovní zásobu. Tvořenou z asi tak 200 slov, díky které se běžně domluvili s Čechy, Moraváky, Slováky i Maďary. Byla to hrstka předložek, spojek, citoslovcí, zájmen a pak následovala jazyková perla. Slovo, kterým se na východ od břehu Moravy běžně označuje fyzická chlouba každého muže. 2K, 2O, a to prostě kokot. Ale jak on s tím slovem uměl žonglovat. Porozumět mu sice vyžadovalo jisté úsilí a dávku představivosti, ale dalo se to. Pro příklad jeho výroků použiju běžný projev, ale abych to tak říkajíc nepřekokotil, nahradím jeho oblíbené slovo raději slovem jablko. Pak jeho vstup do místnosti vypadal asi takto. Jablko! Čo to tu? Do jablka tady jablkujete? Už aj odjablkujte všetky tě jablečné jablka do jabliek, jablka zjablčená, pojablkovaná. U jablka, prečo já, jablko staré, sa tu musím jablčit s těmito jablečnými jablky? Jablka! A každý v té cíře hned přesně věděl, co není v pořádku a musí se ale fofrem udělat, jinak dostaneme každý jeden na jablko. Tak tohle byl ještě veget, jak se tehdy běžně říkalo.
popojedeme dále. Máme tu totiž i mručouny a mektouny, to je taky sorta řečníků Zulíbán. Tam už je to o maximální pozornosti a schopnosti odezírat. Naposledy se mi to přihodilo před několika dny v kupé. Nabil do něj takhle dědula, či spíše narval tam svůj loďák a pravil něco jako Huhmě, muhuhem, hahumně, mhé, huhuňuch. I do jablka, co teď? Světě zbořce, slečná ze sedadla naproti si jen takhle malinko poposunula brýle a pravila nádherným hlasem. Ale to víte, že ano, jede to do Bohumína. Dědula projevil poslední zbytky slušného vychování a zahůňal jí. No koukám, že v jazycích mám co dohánět. Také se mi bohužel zdá, že vojenský jablečník a jemu rovní kumpáni z předchozích odstavců byli nesmírně plodní a zanechali tu výraznou genetickou stopu a kulturní odkaz v podobě mluvy jejich možných potomků. Jak jinak si vysvětlit například tuto v Šarině, procesnice v Brně, tramvaj, náhodně odposlechnutou větu. Jablko hruška znívá, švestka plesnivá, jsem to včera jablečně nedal, to zas bude švestek od fotra, jablko hruška, já to kompotuju. No, díky jablečníkovi jsem zhruba tak pobral, co on nedal, ale jen tak tak. Ovšem totálně jsem vyhořel na slovech kundák a kundička. Jak mne tuhle posledně vyškolila mladší generace, kteráž to slova už nemají význam pejorativní, ale jsou svým způsobem vysoce pozitivním hodnocením mé osobnosti. To však zdaleka nejsou všichni cizinci. Jsou tu třeba ještě mý oblíbení echt tuzemští Američané. Děsuplná sorta. Tihle, když na mě promluví, abych si rovnou otevřel webstra. Teď trošinku zafomluji, ale mohlo by to znít třeba i takto. Ten budget musím prokomunikovat na HQ a nechat očekovat od GM, sorry. Tož teda fakt mi rany. Lidičky zlatý, mocinky vás lovinkuju a doufám, že jsem tahle svůj feel dobře odkomunikoval. A nezapomeňte tomuhle kundákovi jeho blogísek pořádně zakarmit a volajkovat na Facebooku, jinak to bude docela na jablko. Toto je takové moje tradičnější stvoření v rány. Ne. Teď jako dočítám knihu od Josefa Šmajse Ohrožená kultura je třetí vydání, tak jsem tím trochu asi uměněn a tak mi napadlo pár slov. Takže vlastně má název Kultura. Jsem zlá, jak třesoucí se stébo. Jsem krutá, jak západ slunce. Raní rosa na tvářích kapradě leskne se v příšeří hovadě. Šelest stromů a smrkových monokultury, v pozadí béton venovi nějaké důry. Prase divoké a prase nad bohu, jedno bez svat, jedno s vadou. Můra s žárovkou jak magnety, jeden schoří a druhý praskne ti. Jako uhlík k zemi padá, jako vyschlé koryto řeky strádá, po mnohém prahne a těší se. Don't feel shy because it's very exotic for us to listen to some at least simple poetry in Swedish. Dobrý. Já si s dovolením tady spravím sektory, protože to, že mluvím na závěr, není možná nejlepší. Nicméně. Začnu teoretickou částí.
Začnu teoretickou částí, začnu přednáškou krátkou. Špatně sektory. Sektor A1 je použit penál. Ano, takže vážení přátelé, jsem rád, že jsme tu dneska v úzkém kruhu. Že se nás tu sešlo to takzvané zdravé jádro, protože jsem chtěl zabrousit k tomu, proč vlastně před několika až mnoha měsíci Vagon Revue vznikla. Kromě toho, abychom se tady scházeli a četli si svoje díla, které v případě plánujeme vydat ve sborníku, tak si myslím, že jeden z těch důvodů, proč otcové zakladatelé, někteří jsou zde i přítomni, naše setkávání začaly, a to proto, abychom se i někam posunuli, abychom zkoumali nové cesty, abychom se my sami zlepšovali, abychom my sami se zavázat se k lepším a lepším výkonům, k lepším a lepším literárním dílům. A přiznajme si, je to cesta mnohdy složitá. Není to jednoduché, ale my jsme se vedali a za ten takřka rok, který se scházíme v podzemí, můžeme říct, že jsme mnohé literární oblasti prozkoumali, kde mnozí autoři postoupili dál ve svém vnímání světa, ve svém popisování světa. Měli jsme tu havrany, měli jsme tu červy, měli jsme tu volovající oči, které byly podávány zkrátka jinak, než je zvykem bývalé dekadentní poezie. No, já si myslím, že to je jeden z hlavních přínosů tady několika posledních měsíců, kde jsme se mohli opravdu zamyslet díky několika kmenovým autorům i nad svou vlastní existencí, protože již nejsme v tom věku, kdybychom se zamýšleli nad těmi základními existenciálními problémy, které hýbou duši každého mladého člověka, protože my se spíš zamýšlíme, co děti přinesou ze školy za známku, jestli jim dáme oběd, a beru to jako obohacení. Prostě nový pohled. Kmenoví autoři mě obohatili tím, že znovu jsem se vrátil k tomu, že náš život není jenom o jídle, není jenom o penězích, ale že je o červech, o kolovajících havranech oči, že kočka, která leží podél polní cesty, může být rozežrána na červy a může být mrtvá, a není to jenom tak, čemu bychom se mohli smát. Takže při příležitosti svatojanské noci jsem si řekl, že i já zkusím něco prostě přinést, abych se i já vyvíjel, abych možná se zpětně vrátil k těm existenciálním problémům, které jsem tak život šel trošku opustil. Tak jsem nad tím začal pracovat a svůj výsledek vám můžu říct rozhodně hned, mám dva. Dal bych si s dovolením ještě pivo. To byl první výsledek. A ten druhý, že jsem vlastně přišel, že kudy cesta nevede. Zkoušel jsem ne napodobit, ale vyjít prostě z podobného ducha. Velikání české našich mladých prostě kolegů, souputníků a tak dál. No, zjistil jsem, kudy cesta nevede, a to si myslím, že je mým teoretickým příspěvkem k dnešnímu setkání Vagon Revue. Tak já bych si dovolil zarecitovat. Svatojánská noc. Na svatého Jána pod agátem ležím sám. Na tvé horké tělo
myslí vám. Horká, horká, vlahá noc, co je vlastně už dnem. Já v tobě, ty ve mně, na svatého Jána, pod agátem už ležím sám. Silou země rozdírám, na svatého Jána, pod křížem, hořce voní pozdní květy. Já navždy tu, však kdes ty? Na svatého Jána před stalety. Svědkem naší smrtné lásky byly ty květy. Ty ses s ránem v mlhu proměnila. Navždy moje rudá chvíla. To není úplně konec a to je právě to, že to je krásné na umění, že umění se zkrátka povede nebo nepovede. Tudy jsem zjistil, kudy cesta nevede a konec se mi zkrátka nepovedl a to beru jako svůj přínos, protože teď tam mělo být, jak on leží pod těmi kořeny 100 let už, poté, co ho ta divá víra roztrhala, on tam prostě zahrabanej ty červy a teď do něho chlovali ty havrany z toho akátu. To se mi nepovedlo, ale i to beru jako přínos a vím, že tudy moje cesta nepovede. Děkuji. Kdy jsem s tehdejší přítelkyní prožil takový krásný okamžik. A to je asi poprvé a taky naposled v posledních x letech, kdy jsem netvořil prózu, ale pokusil jsem se o poezii a pokusil jsem se o haiku. A dovolil bych si navázat na Jana V. Sirénie s naprosto miniaturní haiku, kterou právě tehdy země prostě nějakým způsobem vytryskla. A teď se ta vzpomínka vrátila, jak už se po čase vrací a ono už je zase ale všechno jiné. Svatojánská noc, její rty jako z medu, zamilovaný. Podle toho, že je krátké.